Zdravím vás, přátelé. Jak je to se stářím člověka? Budu se ptát Josefa. A můžete se připojit k našemu zamyšlení. Co tě napadne, Josefe, když si řekne stáří? Mě napadnou právě nemoci, protože to vidím všude kolem. Vidím to na své babičce, viděl jsem to na svých rodičích. Proč? Často jsem se zamýšlel nad tím, proč ten člověk ve stáří tak trpí. Protože já jsem skoro 69 let a já netrpím. Já nejsem nemocnej, tak jako třeba lidi v mém věku už byli mrtví. Proč zrovna mě se to vyhýbá? Já jsem si častokrát položil otázku, proč lidi vlastně ve stáří, jakož mládí, prožijeme relativně bezstarostně, máme zdraví až na výjimky, že my jsme prožili krásné dětství, my jsme nebyli oklopeni tím toxickým prostředím, ani tím takovým stresem, jako dneska generace vystavena, mladá generace vystavena obrovským stresům a trpějí kvůli tomu. Ale proč my jsme si prožili takové relativně bezstarostné dětství a proč ta dnešní generace to nemá? A proč jsou čím dál víc nemocný? Často jsem se nad tím zamýšlel, proč vlastně člověk, čím je starší, proč je nemocnější? A ta odpověď neleží v tom, že bychom dělali něco až tak moc špatného, jako třeba jídlo, nebo dýchali vzduch špatný, nebo pili špatnou vodu. To myslím, že není tak důležitý, jako pokles té imunity. To myslím, že je klíč. Jak člověk stárne a hromadí se mu v těle všechny ty nedoléčené stavy, ty toxické stavy doslova, dá se říct, že se někde ukládají. A prostě po jisté době ta úroveň těch toxinů v těle dosáhne takové úrovně a čím je člověk starší, tím je vyšší ta úroveň. A v důsledku toho klesá imunita. Klíčem k tomu, k té nemocnosti, je, že se stárnutím zhoršuje imunita, tedy odolnost toho těla. Protože každé tělo je schopno si pomoci samo. Léčení přichází zevnitř. Nepotřebujeme žádného lékaře a žádné léky. Stačí vydržet, dát si nějakou, já nevím, dietku s čistou vodu, jednoduché jednodruhové jídlo, které budeme třeba celý týden jíst, já nevím, třeba celý týden banán, nebo celý týden rýži, nebo celý týden brambory. Jednodruhové dietní jídlo, k tomu hodně vody, a tělo si pomůže samo. A jak to, že si pomůže? No, protože se mu zpátky po takové té drobné cílené očistě vrátí imunita. A to je právě klíč k tomu bezstarostnému stáří. Jak to, že má někdo tolik nemocí a druhý nemá? A odpověď leží v imunitě. Jelikož tělo si vždycky udělá pořádek samo, nepotřebuje žádný léčitele, všechno léčení pochází zevnitř, tam je ta vrozená síla, říká se i homeostáze, uvádění celého těla a duše do původního stavu. To začíná, tento proces uvádění do původního stavu začíná hned první den po onemocnění. A když ho necháme ten proces běžet, tak to nastane. Jenom musíme vydržet a vytrvat, to většina lidí nevydrží. Takže si dojde k lékaři, vezme si tabletky, tím tělo ještě víc otráví, jo? Nebo si vezme něco jako alkohol, tím to utlumí, že? Protože to nějak musí, nebo si vezme cigaretu, prostě řada lidí to léčí špatně a de facto tímhletím způsobem zůstávají v těle nedoléčené stavy. Ti se někde ukládají, zůstává to v kostech, v kůži, v krvi, ve svalech, v krupavkách a tyto nedoléčené stavy se ukládají, já myslím tím toxiny, ne stavy, jo? Toxiny z těchto bývalých nemocí se ukládají a po jisté době přijde vrchol a poklesne imunita a v ten moment se rozmnoží, když klesne imunita, v těle přebývají miliardy mikroorganismů. Jsou tam různí parazité, viry, bakterie, plísně, to je tam permanentně přítomno, to je přítomno v každém životním živém organismu. A když se teda sníží imunita, tak automaticky během několika vteřin se rozmnoží tyto, které čekají na svou příležitost, všechny tyto mikroorganismy, které obývají každou lidskou tkáň. A začne nemoc. To jsou bezprostřední příčiny, ale hlavní příčina leží někde jinde. Takže si lidi vezmou antibiotika a mají na týden pokoj. A za týden se to vrátí, protože nevyléčí ten původní stav. Takže když posílíme imunitu a budeme dělat nejenom z toho hlediska stravy a
a z hlediska pohybu a slunce a voda, vzduch, jak jsem říkal, a taky duchovní očista, když budeme prostě dělat všechno pro tu rovnováhu každý den a každý okamžik života, budeme žít takovým tím rovnovážným způsobem po té fyzické, i po té mentální, i po té duchovní stránce, tak se udržíme relativně dlouho živě. Ty hodně hovoříš, teď jsi hovořil hodně o těle, nebo o tělesné stránce. Ale já, co jsem v životě potkal lidi, kteří byli, hodně jsem se vždycky snažil setkávat s různými mystiky, vizionáři a podobně, tak nikdy jsem od nich neslyšel, že by si stěžovali na věci těla. Jo, tam vždycky byl prostě to zdraví u nich nebo v jejich hovoru nehrálo takovou roli. Zřejmě třeba také nějaké obtíže mohli mít, ale pořád tam byla radost. Jakýsi zápal pro věci ducha. Jo? Já to nechci zase paušalizovat, že jenom ten, kdo se zajímá o duchovní věci, bude zdravý. To ne, to bych nechtěl říct. Ale v té psychické stránce se skrývá podle mého další velký díl toho, aby člověk ve stáří byl stále optimistický, svěží a zdravý. Pochopitelně, fyzické tělo tyto lidé, kteří jsou duchovně navýši, nevnímají. Oni ho nepovažují za důležité. Oni nepřisuzují, já jsem to viděl na studiu mnoha životů a životopisů jogínů, oni prostě fyzické tělo ignorují. Všechny bolesti necítí, no dá se říci, že tím svým duchovním nebo duševním nebo mentálním stavem to nevidí, neslyší, necítí. To je známo prakticky o každém, a přitom se nedožili vysokého věku, naprostá většina žila krátce. Těch jogínů žili, někteří opravdu žili třeba 110, 120 let, ale velká většina zemřela ve 30, ve 40, v 50, to není žádný věk. Měli všechny choroby fyzického těla, včetně rakovin. Maharishi zemřel na rakovinu kostní dřeně v loktě. Takže jako všichni měli problémy, všichni byli fyzicky nemocní. Výhodu měli, že žili v těle, které ignorovali. Duchovně a mentálně, tedy duševně, ho ignorovali. Oni nepovažovali tělo za důležité. Ale toto není, co zdůrazňoval Casey, říkal, že tělo se musí chránit jako chrám ducha. Musí opatrovat. Jakmile někdo nevěnuje tělu pozornost, tak jako věnuje duši, dopouští se dalšího hříchu. Yoga je velice krásné učení o rovnováze. Ale jogíni, kteří prakticky celý život, a nemyslím tím na jogíny hatha jogi, tedy ty dělají tu nejnižší způsob, který udržují fyzické tělo pouze. Jo. Je právě, že ta vyšší yoga ignoruje právě fyzické tělo a ignoruje ho, a to je chyba. To tělo nevydrží tak dlouho. Ono splní svou roli, odejdou naprosto radostní, v dobré náladě, oni nevidí vzhledem k tomu svému duševnímu stavu a té permanentní euforii, kterou si vytváří meditacema, protože meditace skutečně prodlužuje život. A není pochyb o tom, že dokázali by prodloužit život na maximum. Prakticky, když si říká, je fyzický život je nekonečný. Dokáže, když to člověk chce jako cíl, ale musí mít důvod. To nemůže být jenom já, samoučelný pro mě. Tam musí být důvod pro někoho jiného než sebe. Takže jestliže člověk dokáže udržet tu harmonii nejenom v tom duchu, v té duši a v tom těle fyzickém, tak se dožije nekonečného věku. Ten si může člověk, a to je teoretická možnost, prodloužit život nekonečně, ale musí udržet rovnováhu. A to se dělá nejenom péčí o tělo fyzické, ale hlavně péčí o duši. A ta duše je skutečně základ. Protože ty myšlenky a část této duše, jako mysl, produkuje myšlenky, a jestliže máme naprosto čisté myšlenky, oddané ne sobě, ale někomu jinému, tedy konkrétně Bohu, a co je Bůh? Bůh se manifestuje v našich bližních. Takže jestliže myslíme na své bližní a přitom se staráme o své tělo fyzické, můžeme žít nekonečně dlouho. Ne 120 let, jak je udávána ta optimální délka života pro současnou genetickou dispozici toho člověka. Říká se, že člověk zkracuje život
od těch 700, 800, 900 let Abrahamových až na současných 60, teď se to, v minulosti to bylo taky 30, v době středověku. Takže to začalo dobit takových 70, 80, ale prodloužil se život jenom díky medicíně. A tak chci říct jenom to základní, že skutečně ta myšlenka, i když ne každá nemoc pochází z špatné myšlenky, to je taky věc, kterou on rád zdůrazněval, že myšlenka bývá na prosté většině případů začátkem nemoce. Jeho tvrzení bylo, že to je vždycky, skoro vždycky tak, ale jsou výjimky, jako na všechno jsou výjimky. A jednou z nich je, že člověk nemá vždycky možnost dostat se do prostředí, že to je prostě volba duše, kam se dostane, které by bylo zdravé a pro život. Například při výbuchu atomové bomby v Hirošimě bylo zničeno všechno živé bez ohledu na to, jestli to byli lidé duchovně vyspělí nebo nebyli. Tam nešlo prostě přežít. Prvních, já nevím, kolik to bylo, 100 000 lidí zemřelo okamžitě. Mezi nimi byli taky duchovně vyspělí lidé. Nemohli to přežít. Ale byla to volba duše, že tento život bude ukončit tímto způsobem. Takže, a měli kvalitní myšlenky. Tyto lidé mohli být duchovně vysoko. Ale situaci, kdy se, já nevím, radioaktivní prostředí, které je neslučitelné se životem, objeví ve vaší blízkosti, nebo radioaktivní látky objeví ve vaší blízkosti, nejde to přežít. Prostě to množství záření je neslučitelné se životem, takže to fyzické tělo odešlo. Takže v tomto případě to nebyla ani tak ta myšlenka, která způsobila smrt toho těla, ale ta volba duše, ta se rozhodla takto odejít. Z nějakého důvodu minulého. Ale rozhodně to nebylo myšlenka, jako příčina toho té smrti nebo nemoci. A další věc, že tady zřejmě člověk už naplní ten svůj úděl, ne? Ano, on skončil svoji roli, skončil svůj úkol. Že pak je potřeba přejít do jiné dimenze? Ano, no prostě ta duše takhle rozhodla, že tímto způsobem odejde ze světa. Ale nebyl tam důvod špatná myšlenka. Nebo jak se říká, že myšlenka stojí na začátku každé nemoci. Není to každá nemoc. Jsou to některé nemoce, ale jsou tam taky nemoce, které jsou způsobeny jenom prostředím, okolním prostředím, třeba nečistá voda, nečistý vzduch. Tak dlouho to člověka deptá a imunita pomalinku upadá, že ho to nakonec zabije. Tak je to i se stárnutím člověka. A tak dlouho, jak se říká, se chodí do lesa, až se ucho utrhne. To znamená, ten člověk kumuluje toxiny v těle, nedá si pozor, neprovádí takovou důslednou očistu. Každý týden třeba půst, jak se doporučilo, vybírat si tu stravu. Prostě pečovat po všech stránkách o ten život. Že tělo je chrám ducha. A kdo o něj nepečuje, tak ten duch brzy opustí, nebo ta duše. To se nedá nic dělat. Tak buď je to teda volba duše, nebo to je chyba toho těla, že se prostě o sebe nestará. Ten člověk by se měl starat, to je chrám ducha. Kdo se o něj nestará, tak to tělo zahyne. Tělo nemůže dlouho žít v podmínkách, které jsou neslučitelné se životem. Ať už je to třeba nečistá voda, nečistý vzduch nebo radioaktivní prostředí. To je s tím stárnutím, to je stejný. Kdo se stará po všech stránkách o celou bytost, tedy nejenom o tu duši, o tu mysl a o to tělo, ale o všechno zároveň, tak si prodlouží život relativně na nekonečnou. Člověk umírá, až když chce umřít. To jsme v roli, nebo v rovině teorie, ale já mám třeba zkušenost, chodím ke starým lidem, že ti hodně staří, nebo ti nejstarší, už trpí ztrátou radosti, protože zemřeli jejich stárníci, ty jejich ročníky, jo, komu je třeba přes 90, tak ten jejich okruh přátel prostě mizí. A i když mají kolem sebe rodinu, tak v podstatě už necítí to porozumění té svojí generace, která vymizela. Ano, to už jsem říkal, že tělo odchází díky tomu, že už tady nechce být. Ano. Jo. A tak se tak nějak ta mysl se rozhodla, že už to nechce tady vydržet. A tím pádem je u životu konce. Takže mysl, když chce, tak dokáže prodloužit život na nekonečno. To říkal Casey, to teoretická možnost.
musí dělat všechno pro to, aby bylo strvalé v rovnováze. Jenže když všichni odejdou kolem vás, jaký pak to má smysl pak? Pro koho tady jsme? Že jo? Když všichni ty vaši nejbližší jsou pryč, vaše děti jsou pryč, vaši přátelé, a člověk ztrácí, dostává beznaděj, upadá do beznaděje a říká si, jaký to má smysl udržovat tak tělo v perfektním stavu. Proč? Já jsem dokončil svůj úkol. Ten člověk rezignuje. Ano, rezignuje. Je to beznaděj, je to ztráta smyslu, proč tady být dále. Že jo? Já si taky nedovedu představit, že bych tady byl. Co a proč? Že jo? Já taky do toho stavu dospěju, jako každý člověk. To je normální situace, protože až se všichni lidi z mého života ztratí, který pro mě něco znamenali, co tady budu, já vím, že jsou tady další, kterým můžu sloužit a pomáhat, já vím, ale to už nebudou ti, s kterýma jsem vyrůstal, kteří mi pomáhali celý život, to budou prostě cizí lidé, že jo. Člověk by mohl jít a sloužit cizím, ale taková ta radost ze života plyne, hlavně když máme pocit, že jsme důležití, že jsme pro někoho potřební. Jakmile člověk tuto potřebu necítí, tak ztrácí smysl tady být a rychle odchází z těla, protože to je zákon vlastně, jakmile si duše řekne končím, tak skončí. To tělo samo rychle odejde, upadne, zemře a duše odejde. A to je rozhodnutí duše a mysle, té mysle té duše a i mysle těla, že prostě nechce tady být. Jo, a tak to končí skoro ve všech případech, až na výjimky, zase, že výjimky jsou ty rakoviny, kdy ten člověk chce žít a nejde mu to. Chce žít, medicína se snaží a přesto úspěšnost některých rakovin je malá, vylečení, že když chce ta duše žít v těle, tak tady bude, a když nechce, tak odejde. A to je základ. Základ jakéhokoliv uzdravování a zdraví. Velká vůle k životu. Být potřebný, snažit se nesobecky pomáhat až do konce těm svým blízkým, že? Tak to myslím, že? Protože pro každého z nás ty nejbližší jsou podstatou života, že? Člověk žije v podstatě pro děti, pro rodiče, prostě pro své, aj přátelé, že to nejsou, no prostě pro ty, každý člověk je takhle zdán a determinován. Nic nového.